Taková horda banánů tady. Co to je, bože, nechte mě bejt. A já jsem Maki a vítámka se dalšího Robloxu s Fendou. Čus. Máme tady Banana Eats po delší době, ale co takhle na závěr, mapy nejsou nový, co tak si můžem všimnout, ale jsou tam nějaký nový skiny. Dostala jsem dokonce skin, když jsem se připojila, nevím za co to bylo, ale okej. Okay. Mám to taky. Na zádech infection. To jsi to dostala, to proč já to nedostal? Já nevím, a dostala jsem prachy a dostala jsem tuhletu, tenhle ten banán ve tvaru, nevím, jako banánu, ale vypadá to taková jak okurka, která pomalu začíná hnít, jo? Nevím, z takovýho. Fuj. jo. Jinak asi vyhrála teda infekce a Vendo, ty tady, jo, seš. Dobrý. Jo, už jsem odběhnul, ale jsou tady stejně ty nějaký questy, no? No, jasný, questy jo, ale nevím jestli, nebo nejsem si jistá, jestli jsme tu infekci hráli. Já si myslím, že ještě ne. Ne, už jde po mně. Lidi, ten výkřik jsem slyšela až z té místnosti. Tak dobrý, ale nechytil nás, což je, řekla bych, že hlavní. Jo, a tenhle ten dort nemůžu, jak to, že ho nemůžu vzít? Já teda třeba vidím jenom všude talíře, no nic víc. Dobrý, mám dort, dala jsem ho tam, vidím další dort, tak hele, koníček, no ten si ráda taky vezmu. Jak víc, co by bylo dobrý, kdyby konečně jsem si já mohl zahrát za banána, ne? Že ty furt za banána. Já chci taky hrát banána. Proč, jako, co? Já si chci taky zahrát. A vždyť ho hraješ právě. A jo, ale za banána abych hrál, víš, o tom jde. Já si chci taky dej honit Vendo. Všechny. Co? Venoušku. Jak to, že seš... Banánek si jde pro tebe. Ne. Taková horda banánů tady. Co to je, bože, nechte mě bejt. Ty vůjko, hej, když budeš banán, tak si dáme fotku. Dobře. Si to asi neuplatím jo na to, ale bylo by to celkem dobrý. Neuplatíš mě na to, já prostě musím přežít. Ještě 3 lidi, jo? Jo, ale jasný, my nemůžem dávat pasti. Hej, zůstan tady týpku a já jdu tam, zůstaň tam, zůstaň tam. Jo, on zdrhnul, parchant jeden. Ne. Chlapec jeden. To není dobrý. Mám ho. Jo. Dobrý. Jinak je strašně hezký, teda mně se to aspoň líbí, jak okolo mě i ostatních chodí bublinky, to je strašně boží. A to je divný, jak to, že bublinky, proč? Já nevím. Jako jaký bablánky, jaký bublinky jako vypadávají z banánů? Nevím, ještě 2 lidi a podle mě budou někde kempit. Myslíš? Podle mě jo, takže radši lezu do každý teďka tý naší skřínky, kdyby náhodou. Aha. Kdyby náhodou, protože by to byla škoda. Sice máme 2,5 minuty ještě na to je najít, což si myslím, že je dost velký čas, ale řekla bych, že i tak někdy se to prostě nepovede, že jo? Já jako nechci nic říkat, sakra. Ne! Jo, ty jsi byl dokonce ještě jeden. Maki, kde jsi? Já venku. A jak vypadáš, prosím, něco máš na sobě? Jsem banán černý s fialovým... s fialovou plusou a očima. Takže seš úplně to samý, co já, jo? Nevím. Hledej taky černý banán s fialovou plusou. Dobře. Počkej, já jdu ven, jo? Jo, teďka jsem v té chajdě malý. Chajdě malý? No, venku, co je? Ta chajda. Nazdár, tady my jsem. My jsme fakt stejný. Jo. Čau, Maki. A ty jsi tenhle ten banán neměl, ne? Měl? Prostě sakra. Jako, sežerý, jak prostě k tobě přišla sama. Dobrým. To si děláš srandu, že prostě se chtěla nechat sežrat, to dobrý. To si myslím, že to byl dost dobrý obídek. Budem tomu říkat obídek, jo? Mňamka. Jo, jinak furt je tady takový ten telefon, co to, co tam něco je. Telefon? Jinak mám level 11. Mám level 11. Krása, my si počkáme určitě na další hru a ta infekce mě celkem bavila, možná bych si ji dala ještě jednou. Takra, teďka infekce nevyhrála, což jako nevadí, takže je klasický podle mě banán. Takže asi je malá pravděpodobnost, že budem banánem. Já myslím, že byl banána split, ne? Je duo. No právě, to je ten split právě. No, tak dobrý no. Počkej, ty seš killer.
Jo. No si děláš ze mě fakt srandu, už tohle není možný. Já na to fakt mám štěstí, bych řekla v každý hře. Já už prostě nevím, jak já mám být taky někdy banán. Já prostě nikdy v žádný hře, co Makina hraje banána, tak prostě nejsem banán. Všimli jste si toho? No. Běž do hajzlu. Ale prostě je to tak, vždycky Makina je banán a já nikdy, tyjo, to už není možný. No, nevím, prostě asi na to mám štěstí, bych řekla, že jako... Nebo to má koupený. No, to určitě. Oho, tady byl týpek. Má double banán asi skoupil nějaký, jo. No, to určitě. Týpkové patem. Chramst. Dítě už sežer, no vidíš, že to jde. Teďka sežerem ještě tohle jednou, že jo. Ne, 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 ne. Good má už jenom jedno srdíčko. Jak to krásně jde. Ne, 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 ne. Jak ne, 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 ne. Já jsem aspoň tady udělal nějaký questíček, že jsem aspoň dal minus 30 minut, sekund. Jo, minut, to by si chtěl asi hodně. No chtěl, no, ale bohužel to nedostanu. jinak, jo, tam vidím svýho kámoše. Teďka nevidím, že byste dělali nějaký puzzlík nebo tak, což jako nevadí, ale lidi, pocím, chromst a venuše. Makino, nech mě vejít. Ale. Máš ještě dvě srdíčka, jo, jdeme tamhle za tamhle tou holkou. Ta vypadala celkem mňamozně, bych řekl, do prčic, vlastně vlezla do té malý džuzny. Mňamozně? Mňamozně. Holčičko, pojď sem. O, vidíš, jak to šlo. A, chlapeček, vylez ještě jednou. Vezmem holku ještě jednou, že jo, její chyba, co si budem. Dobře. A jedno jsme buď už snědli, anebo se odpojili. Jedna z možností, bych řekla, a tak jako nevadí. Ježíš, ježíš, vás tady je, tady hele, vezmeme nějakého ne, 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 ne. Kluka, neboť za tebou nejdu, vezmu jednoho kluka, chramst, je, už taky není. Chudák. Tady zaběhl ještě jeden, ten mi utek, nevadí, tak ho vezmem z druhé strany, možná mi utek ještě jednou. A venoušek, hele, chramst. Mařeno. A máš ještě jedno srdíčko. No jo, no, jde to jak po másle. Nejde, jde to blbě. Takový to, kempej ty lidi? No, zkusili jsme to očividně zatím, ne? Ale chlapece. Spíš takový to, okay. Kempej vůbec? Kempej vůbec? No, já si myslím, že se to jako moc nevyplatí, že jo? No s tebou tady ale, ne, no. Ale radši takhle vlezem do nějaký tý budky, že jo? Prolezeme, ale čtyři už jste jenom, tady nikdo není, což je škoda, ale vezmu si coin, ten se vždycky hodí. A... To je hrozný, jak Makina prostě to úplně tryhardí vždycky toho banána, všimli jste si toho? A mě to strašně baví. Jako to tryhardit? Ne, to zabíjení. Ježišmarja. Mě spíš baví, jakoby jak ostatní přede mnou utíkají. To se ti líbí, jo, na tom. Jo. Ježiši. Jinak ty čtyři zbylí, tak kempij nebo choděj? No to já ti říkat nebudu. Jak ne, já jako, já ale nejsem, kempí. Já nejsem ještě mrtvej. Jejda. Ale... Joha, ty jsi ještě neumřel. Jak už jsi myslela, že jo? Jeden kempil, tak v pohodě, že jo, už nekempí. Teďka očividně můj spoluhráč jako nehraje, nebo jako nechce hrát. Jedna z možností by to byla, tady vlastně taky nic. Tady taky nikdo není, tak dobrý. Dobrý, zatím jako já jsem zatím spokojený, zatím jako nikde nikdo. Ty vy vůbec neděláte questy, víš to? Tak logicky, jako co mám dělat, že jo? Ježiš, jedna holka to lívla. No to nevadí. Už jenom minutka. Já víte myslím, že už jako bude exit a ono no, nic. Exit se tady neotvírá. Ne. Takže jsi u exitu, že? Cože? Cože? My jsme se bavili o nějakým exitu. No. Ne, o ničem takovým nevím. Tady nikdo není. Co to je exit? Co to je exit? To je složitá otázka. Maky, nechoď za mnou. A jak víš, že to jsem já? A kde jsem? Co? Co? Ne, já jsem nic neřekl. Ty tady nikde seš. Ne. No nejseš, no. No nejsem. Protože já jsem celou dobu zakempenej v jedný krásný skřínce a vůbec tady mě nebyla. Da, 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 vyhrál to jsem, nevadí. Jo.
To nevadí, ale myslím si, že jsme jich zabili celkem dost, bych řekla. Jako celkem dost, jakože fajn, hodně. Takže jsme si mohli dát ještě jednu hru a třeba Benda bude mít štěstí to, že banán nebude a nikomu to vadit nebude. Já jde mi legraci, ne? Možná. Začíná nám infekce. A Venda tady není, takže? Já jsem tady. Sakra, jo. Jako stále nemám štěstí, já už prostě nevím, jako co mám jako dělat pro to, prostě já nevím. Budem muset asi toho banána točit častěji, abych aspoň jednou v životě mohl být banánem. Jo, to se ti asi taky nepovede. No, nepovede, já to vím, no. Bída, bída, bída. Kód tady, jo, je. Kolik 2, máš? 7, 2. A víš, kam se, jo, to už to máš tam, aha. Ono to je hned vedle, takže v pohoda. Jo. Já mám dortíček, dortíček, už tam je krása. A banána, a očividně stojí. Jsou tam 2 a stojí. To znělo divně. Tady by mě zajímalo, tady asi hrajeme taky na to, prostě dokud někdo nepřežije nebo ne, všichni neumřou, ale ne na exit, takže asi očividně exit jde jenom u teda. Já myslím, toho, že na první, na jedné minutě podle mě exit je u tohohle, ne? Já nevím. Tady je obraz a nikdo ho nedělá. Já jsem třeba teď jeden obraz už udělal, ale já furt dělám hlavně toho dort. Jo, já mám jeden kousek. Myslím si, že tohle hra bude docela hodně rychlá, protože už máme jen 2 minuty skoro. A jo, hele, vidíš, 30 sekund v hajzlu. Týpek jsem udělala, já. Týpek tady teďko běhá s dortem, takže ono, jestli ho taky teďko dodělá. Jo, aha, tak on už stačí jen jeden, víš. To byl víš? Poslední, to byl můj dort. Ale očividně naši banánové nehrajou, jo? Všimli jste si, prostě jenom stojí. Což je jako škoda, ale... Ale to je to easy. Jsou zrovna 2 stejný a vypadá to fakt divně. Takže fakt jako nějakých jen 20 sekund. Nechci jít až tak úplně blízko, ale dělám si fotku. Mám fotku. Super. Přímo u banánů. Takže když se to tak vezme, tak tohle ta hra je spíš pro... Jo, jak jsi byl u exitu, co? Jsi to zkoušel. Vždyť jsem říkala, že to nejde. Tohle byla celkem dobrá, myslím si, že na expení a na coiny, pokud někdo sbíral coiny, já to zrovna nestihla, ale nevadí. Krásný win bych řekla. A já jsem hlavně přežil. Ano, Venda přežil, nebyl banánem, ale přežil. Takže asi tak doufám, že se vám to líbilo. Bylo to, myslím si, že dost fajn takhle po delší době si to zahrát, asi tak. My se uvidíme u dalšího videa, takže se tím mějte krásně a čus. Tschüss!